Co bych si přál vědět v 16 letech o změně klimatu v České republice, by naplnilo celou knihu. Změna klimatu nás tu zasahuje tvrdě. Vidíme extrémní výkyvy počasí, dlouhá sucha a vážné dopady na naši biodiverzitu. A ta sucha. To není jen noční můra pro zemědělce. Ovlivňují i naše zásoby vody a úrodnost půdy. A co znečištění vzduchu? V průmyslových oblastech a velkých městech způsobuje zdravotní problémy a snižuje kvalitu našeho života. Ale není to jen o zkáze a zoufalství. Vláda i místní komunity se aktivně zapojují. Podporují obnovitelné zdroje energie, zlepšují energetickou účinnost a chrání naše přírodní ekosystémy. Ať už tedy žijete v Praze nebo v malé vesnici, pamatujte, každý malý krok se počítá. Pojďme spolupracovat na tom, abychom vytvořili zelenější a zdravější Českou republiku.